pískotu si nevšímejte, testuju motor. Chcete vidět, jak vypadá svářečka, která údajně prošla revizí? Štítek tam nějaký je, pro jistotu nebudu radši ukazovat, ale všimněte si krásných, kvalitních 315 kleští. Jsou tam. Kabely, ty jsou turbo, jakože. Ty jsou fakt jako pěkný. Takže určitě vyhovují kabely samozřejmě. Co se týče izolace, bezpečnosti a všeho možného. Jo, to je prostě kvalitka. Zajisté pan revizní technik určitě svářečku vyfoukal, tak se na to podíváme. Svorník ještě docela dobrý. Záhadně. Aha. Trošku vypálený, no, trošičku. Ještě, že máme tienové knipexy. Po odkrytování na nás vykoukne svářečka, ve které opravdu ještě nikdo nebyl. Svářečka je vyrobená v roce 1985. Je to typ KS250R, který se vyznačovali hodně typama desek. Tohle to je jedna z těch povedenějších. Poznáte to tak, že tam ještě nejsou MA741 v tom novém pouzdře, ale v tom starém MA741 jsou tyhle ty operační zesilovače. Jo, můžete se podívat, jak to vypadá. Jo, když se svářečka prostě nechá být tak, jak je a nic se s ní nedělá. Tahle ta má závadu určitě nějakou. Tady, co můžu říct, hnedka za začátku, tak odcházejí tyhle ty transformátorky, které mají takový občas prezvláštní napájení. Tady to bude mít nějakých, nevím, ale nepamatuju si to, jo. Některý měli 127 V, jo, některý měli 2x24. Jo, tohle to bude možná ta 2x24, už si to nepamatuju a už jsem dlouho zase neměl žádnou KS-ku rozdělanou. A tady se stávaly, než ji půjdeme ještě vyfoukat, tak zkontrolujeme ty místa, tady se stávaly takové závady, totiž tady jsou hliníkové pásoviny. Jo, tady ta je dobrá, tady ta hodně praskala, jo, dobrý, tak to máme. Ale jo, tady v tom místě je velký pnutí, protože ta pásovinka je krátká, nemá žádné odpružení, je to hliník. Takže tady vede pásovina, tady dolů. Podívejte se, jestli už to bude vidět. Tady v tom místě máme krásně závadu. Jo, takže tady to je, no. No, svářečka se vyfouká, udělá se tam pár úprav, poutahují se veškeré spoje. Tohle to nahradím buď nějakým kablíkem, nebo víte co, takový ten měděný kobereček, já tomu říkám dracoun, jo. To je úplně nejlepší na to, jo, nebo udělám nějakou propojku měděnou z kabelu, anebo ještě možná někde mám originál tyhle ty pásovinky. Je tam dost blbej přístup, musíte na to mít speciální klíč, ten mám. Takový zahnutý, že jo, navařený. Co bych vám tak ještě pověděl? No, vypadávají samozřejmě ze spoda šroubky imbusový. Tam ještě jsou, jo, a ty držejí vlastně celý vnitřek, celý trafo a tlumivku k šasi, jo, a ty vypadávají. Tady se zdá, že to je dobrý, no, pak brečí občas ventilátor, ale... Jo, slyšíte to? To je... Ty ventilátory jsou téměř nezničitelný, jo? I když brečejí ložiska a všechno, tak prostě foukají, vidíte, že krásně jede. Jo?
prostě úplně bez problému, i když je hlučný, tak bohužel prostě to tak je. Tady pak trpí, tady občas upadne z bočníku. Jo, tady už je vlastně nový bočník, hledám ten původní a on už tady jenom má klasický bočník. Špatně vidět je, tamhle jsou kabílky, ty jsou dobrý, na všechno je strašně dobrý přístup, jo. Doufám, že slyšíte tu moji ironii. Hlavně je zábava měnit přívodní kabel, nebo zakracovat, protože jo, tady, tamhle vzadu, on ten přívodák je protažený skrz vývodku, takže musíte povolit vývodku. Ale tím nekončíme. Tady, jak vidíte, část téhleté uchytky, tak to samý je na přívodňáku. Tohle není přívodňák, to, co koukáte. Ten je tamhle vzadu. A ta uchytka je schovaná pod jističem. Takže vy musíte povolit jistič, očroubovat tady to přední víko, očroubovat tohleto přední víko, vyklopit ho, dostat se tam. Já už tu uchytku tam prostě nešroubuju. Jo. Stačí, když to drží ta vývodka. No. Svářečka jede samozřejmě na dvě fáze, jo, což je příčinou vyhazování jističů, nějakých slabších. Takže se to dá nahradit se startovým nějakým vypínačem, smařícíma odporama. Pak už to chodí. No. A tyhle ty svářečky, když špatně zapalují v nízkých proudech, tak se tam udělá úplně bezvadná úprava s takovým silným rezistorem. Tady se dá takhle rezistor, aby se chladil. Dvě pomocné diody. Vlastně je to podobný, jako se dělali třeba ty usměrňovače, jo, ty UDI 160, tak něco podobného se udělá tady, jo, že se pomůže tomu zapalovacímu prostě proudu. No, tady žádné matičky nejsou, půjdem to vyfoukat. A myslím si, že KSka bude zase chodit, no, poutahujem. Děláme takovou tu údržbu, dneska malým na stream. Tak. Jo, takhle to vypadá, když dělá revizi na svářce. Obyčejný revizák, který k tomu přijde. A možná, když má chuť, tak tu svářečku změří. Zjistí, že tam je všude nula, protože tam jsou kondenzátory, že jo, všude, odrušovací. Takže se mu to 500 V samozřejmě prokostří, že jo, přes ten kondenzátor. A řekne si, svářečka vyhověla, že jo. Nerozkrytujou to nic, vyprdnou se na to, že jo, přitom by se to mělo dělat, no, ale prostě, hele, je to tak, jak to je, takže podívejte se, co z toho bude lítat, jo. Maria, ahoj, čau regulátore, ty jsi nám vykouknul normálně, ty tam seš v té svářečce, tak je to dobrý, já myslel, že tam nejseš, že jsi někde zmizel. Tohle skoro vypadá, že je taky nějaká. Nevím, pak se podíváme. No, vypadá to, že tam ty nohy jsou, ale aj často vznikají taky, jo, těma otřesama, jak se s tou KS-kou jezdí, tak se urvou třeba nožičky, jo, nebo něco takového. Tady to mají dobře udělané, že to mají přidržený ty kabely těma dřívkama. No. Vykoukla na nás holka. Pasnička. Je vymontována. Teď si dáme trošičku ukázkové údržby. Takže já projedu všechny tyhle ty desítky. Ještě
Ještě si pamatuju, že jsem si kvůli tomu na začátku podnikání objednával druhou desítku a přišlo to až za rok. Právě kvůli KSK jsem si to bral, to jsem nevěděl, jestli je budu někdy vůbec dělat. A tady je to všechno potřeba. Doutahovat. Že to vidíte. Tady to je hodně volný. Jo, tady taky. Tady ten percinax bývá volný. Ty zpívají ptáci už? Jarňáci normálně. Tady opatrně. Jsou ty kablíky. A tady. To má myši, nebo to je pták, to je pták. No, teď jsem si to otočil, jsem blbej. Tak, pak ještě tyhle. Tyhle ty právě. No jasný, to je volný jak pras. No to tak, tak to taky lítá. Tak. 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 A 19, myslím, 17 nebo 19. Nevím, 13. A pak ještě ten spodek, no. To je jenom šánu. To je volný, takže... Takže těž, 13. Na Slovensku těž. Těž. Tak, to samý z druhé strany. Jo. Tak, pak ještě tady ty pasnicový. Bacha, tam je to všechno v hliníku, je to v chladiči, tyhle ty šrouby. Jo, jednou se mě normálně stalo, že tady byl vyhřátej tenhle ten šroub. Protože ono to asi je nějak uzavřený přes ten chladič. Nebo nevím, už si to nepamatuju, ale vím, že tenhle šroub byl normálně vypálený od proudu svařovacího. Od přechodňáku. Takže nevím, už si to nepamatuju. No a teďka vždycky opřem o něco, o nějaký stůl. A pěkně drží. A vždycky poslouchám, když se sypou šroubky, skončí tady na dně nějaký šroubky, tak je to velký špatný, jo? Protože se od někač museli samozřejmě vysypat. Jo, ale... Tady jsou pak ty imbusáky. Ha, no, kde pak mám imbusovou sadu? Imbusová sada je v bundě kožený. Proč? Protože jsem dělal nějaký ohradník koní, vole. Koničí ohradník jsem dělal, potřeboval jsem imbus, no ještě jsem si koupil na dílnu tyhle ty. Jo, takže tady to je, tady s tou skáleskou se asi moc nejezdilo. No, protože je to ještě dobrý. Úplně někdy bývají volný tyhle ty držáky těch koleček, jo, všeho možného. No tady to je dobrý. To úplně bývají vysypaný tyhle ty šrouby, jo, takže... Tady je to v pohodě. Tady je to naprosto v pohodě. Tato noha bývá úplně vyvyklaná, prostě to nedrží. No a teďka ještě poslední věc. Skoro bych řekl nejdůležitější z těchto těch utahovaček. Tady to dělám kvůli tomu,
že ty bočníky, že ty svorníky vevnitř se taky povolují, tam je to všechno na hliníku. Jo, takže udělám jeden a druhý, možná někdy. A když se udělá knoflík potenciometru, tato záslepka na dálkové ovládání, tenhle ten držák, tenhle ten šroub na přizemění a 1, 2, 3, 4 šrouby, tak uděláte dekl a dostanete se na šroubky na jistič. A takhle na hulváta. Jasně, šroubky padají. Takhle na hulváta. Prostě tu KS-ku otevřete jako konzervu. To ničemu nevadí. Ale dostanete se na ten dar. Dostanete se na ty šrouby, na ty matice, které drží ty svorníky. Jo, tady je ten blbej. Tady je ta blbá uchytka toho přívodního kabelu. Jo, tak ona to byla nakonec tadle. No, je to ona, no. Jo, takže to musíte oddělat, abyste mohli prostě vyměnit přívodák, jo, super věc. Tady jsou ty svorníky, tady se to vypadá, že to je dobrý. Jo, nikde tam nic prasklýho není vidět. Jo, tady je ta plusová pasnice. No a já tam normálně hrábnu klíčem, že jo, a dotáhnu to proti tomu. Tady ten svorník, buchví, jestli půjde, když tak mám ještě náhradní. Uvidíme. No, myslel jsem si, že tu pásovinu budu mít. Bohužel všechno to jsou jinačí. Do prčic. Všechno to jsou jinačí. Je tady jeden kus, který je samozřejmě taky ruplý. Takže ho budu muset vyrobit. Asi pravděpodobně z kabelu. Vidíte, že svorníky. Svorníky ještě jsou. A to jsou tyhle ty. Tady mám dokonce tady je nějaký už trošku prohořelý, ale ještě funkční deklík. Kruci, jsem s tím myslel, s tím vydrbu, že jenom vyměním pasovinu. No nic, musíme udělat a buď toto udělám, asi to udělám z kabelu, protože sice tady mám, od pána jsem dostal cívku měděnou, ale to teda na ohejbat takovýmhle stylem, takovouhle krátkou vzdálenost, to asi dělat nebudu, to bude jednodušší to udělat z káblu. Dám oko, uděláme oko, tady to vlastně stačí jenom na jedno, to ničemu nevadí, to jsem dělával a tady se krásně udělá jasný. A tohle to je na osmičku děvuru, no pohoda, hele. Tak a točíme krásně po staru, v jedné ruce foťák, ve druhé ruce vercajk. Tak, udělal jsem to, mám to zbytečně dlouhý. Surikata mi to vždycky říká, že to mám zbytečně dlouhý, takže prostě mám to zbytečně dlouhý, ale ono to je dobře, protože já kdybych to udělal krátký, tak to tam takhle neohnu. Já jsem tam radši 35 do foroty a tady je ten klíč zapájený mosazí. Nezaostříme, to nevadí. A prostě ohlej, abych se tam krásně dostal a mohl to utáhnout. Tady to byla osmička, tady to utahovat s citem, protože to jde do hliníku. Já nevím, mělo by to být. Ještě pak ty kabely musím udělat, protože oni mají potrhanou izolaci. Takže budu zakracovat, určitě budu dávat nový oka, protože tady jsou ještě ty bambule. To jsou ještě z originální kabely od KS-ky, jo? To mělo takovýhle bakule. Jo, a ty kabely jsou prostě, to je mazec, no, to je... Ale ono se to nechá zakrátit. Někdo dělal prostě různý takový opravy, no. Takže to dáme dokupy. Nebudu mít asi tu křídlovou matici. Tuhle tu už asi mít nikde nebudu, ještě se podívám v autě.
Budete muset asi dát matku, no. Tak, také na přívodák. Jinak u toho, tuhle tu už jsem jako natáčel KS-ku, ale nevím, jestli to bylo to taky R-ko. A ta už měla ten nový regulátor. Tak jako spousta lidí tam psalo, že ta svářečka je prostě nedokonalá, jo, že to je omyl prostě výroby a takovýhleho. Tak já bych k tomu udělal jako takový vyjádření, že jsou to svářečky z roku 85. Jo, já jsem ještě nebyl na světě, já jsem ještě plaval jako spermie ještě 2 roky, jo. A jako kdo z vás by to udělal líp, tu svářečku? Jo, to je strašně lehký, je strašně jednoduchý říct, že něco je na prd. Jo, ale ty svářečky tady prostě byly a jsou a nějakým způsobem fungují. Jo. Ano, je potřeba tam udělat nějaký opravy nebo úpravy, ale vemte si, že ta svářečka má teda 35 let. Má 35 let, jo. Stáhneme to třeba na auta. Vydrží vám auto bez servisu 35 let, ty svářečky jsou na tom úplně stejně, jakmile tomu nedáte péči, jo, tak to prostě nefunguje, jo. To je naprosto jednoduchý. Jo, nic nebude fungovat věčně a nic není úplně dokonalý. Takže určitě jsem nechtěl, aby to vyznělo, že ty KS-ky jsou prostě k ničemu, to není pravda. Ty svářečky mají svoje výhody, jsou relativně odolný, dají se převíst, ano, jsou náchylný na nějaký nerovnosti, protože když s tím budete jezdit po takové podlaze, co já mám tady, ještě neudělanou, tak ano, budou praskat pasnice, ale to se s tím sem prostě musí počítat, vzhledem ke konstrukci té svářečky, jinak to jsou nezmaři. Dá to prostě 300 ampér tyhle ty, jo, jsou 200, jsou 250, některý ho zapalujou líp, některý hůř, dá se s tím něco udělat. Vesměs, když se to dá dokupit, tak ta svářečka tady bude ještě díl než já, že jo. Co pak se na tom podělá? Nepodělá se na tom prakticky nic, jednou jsem vyměňoval ty Ristor, nevím proč byl ve zkratu. Občas se opraví nějaký regulátor, vymění se pasnice. A jsou to ceny, jo, do nějakých pár tisíc korun, jo, a není to invertor, který novej stál 200 tisíc a za opravu dáte 50 tisíc, jo. Takže vždycky to má nějaký klady a zápory, jo, takže já bych neřekl, že tahle ta svářečka je prostě, že je to omyl, jo, to vůbec, jo, ty chlapi to udělali, jo, vymysleli to, funguje to. Hod to má nějaký servisní úkony, no tak. Co dneska nemá žádnej nějaký servisní interval, nebo... Jinak ano, tady je ještě úplně originální kabel na KS-ky, takže vidíte dvě fáze a zeleno-žlutý vodič. A jen ta původní už se mě nelíbila, tak jsem tam dal tu nacvakávačku. Svaknu to. Takže fáze, zeleno-žlutej. Zacvakneme. Odzkoušíme. Ještě opravím ty kabely. Tak. Jo, tady to já nedotahuju tu matici moc, protože ona je tak dobrá, tak silná, že dokáže ustřihnout pak ten kabel. Když to přeženete, tak ona ustřihne tu izolaci a u ní se pak přeskřipou žíly, když se s tím nějak manipuluje. Takže tak. No dobrý. Tak, uděláme s ventilátorem jednoduchou věc. Pana ventilátora zablokujeme. To, že byste neslyšeli. Takže napětí je v pořádku a teď už možná víte, proč mám na pavoukové vidličky a ne rychlospojky.
Tak, co na řečku dáme? Výjimečná KS-ka. Zapaluje od 50 Ampér, protože má ještě původní starý regulátor. To jsou R-ka, který chodili, no, jediný. A už to jede. Jste neviděli, že jo? Vy jste to neviděli? To nevadí, ještě najdeme nějakou díru. No, sledujte. Dáme to do zkratů. A uvěříme funkci toho potenciometru. Jo? Takže já když budu teďka zesilovat, tak už je to dobrý, bohužel. Ale tady v těch místech, jo? Tady v těch místech byl problém. A stačí ten potenciometr prostě projet několikrát tu dráhu. A on, jelikož je drátovej, tak ten jezdec vlastně zase obnoví tu cestu vodivou a chodí to, jo. Ale často se stávalo, že mě chodili třeba KSky se závadou, že nefunguje regulace, jo. A stačilo to prostě takhle, nechci říct to zprostý slovo, prošoupat. Jo, vidíte, že tato dá až 400 Ampér. No, teď mě bezhořela pojistka v rozvaděči. Nic mám náhradní už. Už jsem si koupil. Jo, ale ten pavouk je dobrý na prostě takhle odzkoušení té svářečky. Jo, jednak na oblouk, jednak na ten potenciometr, jestli chodí dobře, nebo ta regulace. No, víc asi není potřeba k tomu říkat. Takže tohle to bylo KS250R-ko. S původním regulátorem v původním stavu nikdy nebyla rozdělaná. Já nevím, co k tomu, už nic. Chci poděkovat všem patronům, kteří patronují. Toho si moc vážím. Asi budu investovat do nové techniky. Potřebuji asi nový foťák určitě, protože opět zase toto ráno zlobila karta. Nenačetlo jí to, že tom kartě nic není, takže koupím nějaký nový foťák, snad to bude lepší. Takže to moc krát děkuji. Děkuji všem donátorům a samozřejmě odběratelům. A někdy zase u dalšího videa. Čus.